He's as a dosh about una who gay smart in the past. But that's nevím proč, ale tomuto pejstu má to nějaký video, který dává jako, že divý chyba jsme. Je to taková chyba, YouTube prostě. Tak nevím, ale. Takže, my si dáme. Tři. No, už to běhne rychle. Jo, už jsem já, takže. Takže klid. Víš, že Michael jsem tak dobrá, takže taky něco je, jsem nekdo. Možná. Ty je takový klid a ticho. Bude být, že tohle to asi taky vrám. No. Děkuji za zhrnutí. To já se všechno už toho zhrnutí, ne? A za všechno díky kůžu. Je to... No. Ne, to vlastně nechtěl cítit. Děkuji za zhrnutí a to zhrnutí je 46,287 zhrnutí. Děkuji moc. A všimu si toho, že to je zhrnutí, ale i ty obrátelé, to vím, že dva obrátelé padly a pak zase dva obrátelé šnelu. Super. Takže tak, no. Takže dva obrátečné, to je zajímavý, to jo. Dva obrátečné jdu a pak zase dva obrátečné jdu, skvělý. Takže budu muset vydávat více lidí. To je zase moc. Musíš nějaký ty taneční vydáš, jo, tak tancuj, jo, na nějakou dobu. Kdy už je to tancování. Vůbec myslím, že 49 videí. Na sejt videí jsem taky natáčil. Man's Big Unifox. Taky skvělá. Animator Zeo. Need for Speed RC6, jej. To je něco co. Tak. Konečně můžu vidět nohy. A jsem celý tělo postavy. Tohle je postava z Geldu. Ty, pokud jsem pěle. Tu jo. Z Geldu 3, pak tady mám ještě. Z Geldu, tak tady i. Pan Price. Že. I John Price tady je. A... Já se to už mám pořádku. Bum. Tady jsem John Price. Tak. Tři byly... Tu nový... Ne, nový, já myslím, že jsou pořádně stejný zbraně. Takže já si to všechno připojí. Tohle jsou kandastrický nože. Důležité, že tohle je trochu blbné. Call of Pripyat, to už taky všechno víte, že jo. To znáte. RPG. A máme nám tí.
Takže je to z linky. To je zkazujeme. Takže bude znát z těch otosů. To je bálo, jestli nám zbyt. Jako, nebo by to jako myšlínka, když tak jsem. Tak MFG, to už jim zná, já se. Jo, to je dobrý, to je fakt. Díko, prostě, ej. Fuck you. Ej, to je nice. No money. To je prostě najlaze penízma. To je super. Znova. OK. C4. Katana. Pak je tady samozřejmě i weed. Smoke weed every day. No. To je taky. Kamaráti. Mountain View. Pak se je ten, co dělá hudbu, myslím, že. Myslím. Kde je jasný, co je někdo? Mější cítka. Jmenuji... Entity, jo, ale těch entity je tady tak jako málo. Jo, to je ten, aby jsem... Piano! Náboje. Jo, a tohle. To bude nepotřebovat. To je admin, no. To je píkat jen 1000 život. Že nemůže nikdo zbyt, že... Takže tohle jsou zase tankovací. Tohle jsou next botí, myslím, že? To je ty pengeče, jak pás s dou a tak. Takže. Jo. Takže tímhle. Jim Murder. No, let's see. Then, Smile Dog.
I speed show, to každý zná, jo. To má takový výmý. To je takový super babičky. Když chodí těch je. No pokud jsou tady ty. Jo. Já tady nemám. To je z Moda Kumba tady ta. Jo, tady ta Klem. Tam, Klem. Jsou úplně duo. No, pravka. Tady se přičom ty navíc, tak ty jako... Vždy jako papostav je. Jo. Počne. Počne. Potom. Jo, a to je z GTAčka. San Andreas. Jo, jeden headshot a dost. Tak jo. Tu mi dělá dub. Musí dělat dub, ty jo. Tak jo. Welcome to very fast. Tady je Freddy a Muxibox, ten teadou. Když duša a jak je, tak bude. Kdo už dělá u Jančem z kadra. Neskoč. Takže o něm se režu, já se tím čas. Tomorrow is...